同款是伫咧石桥布拉局的东北部，遐有一间监狱，因互1年后就会出狱的受刑人负责来训练带路狗，目的是要互这些受刑人会当提早为重新返去社会来做准备。因从2017年就开始这个计划了后，已经成功训练出12只的带路狗。 这两只乌色的拉布拉多狗才2个月大，实在有够高水。伫捷克首都布拉格东北边的这间监狱，为了要协助受刑人伫咧刑期完了，会当赶紧适应重新返到社会生活，互迄寡刑期只敢剩1年的受刑人，负责甲狗训练成这导盲狗。结果工作者发现，因为监狱的生活正规律，所以监狱训练导盲狗成功的机会比一般的训练所更较悬。 Zvířata nám tady zapadají do koncepce z hlediska posilování pracovních návyků odsouzených, anebo přímo u někoho i získávání nových pracovních návyků a slouží nám to i současně jako terapeutický prvek. 唔是狗，受刑人也可以照顾其他动物，就像是羊驼加袋鼠，安尼适当同时兼顾受刑人的心理治疗。监狱也用北欧的管理方式，一寡受刑人会当牵狗出去外口。 和狗适应城市的生活。 Odsouzení s nimi jezdí na takzvané socializační vycházky, kdy třeba s pejskem jezdí v metru, učí se vlastně jezdit na eskalátorech, v MHDčku a i vlastně nákupní centra a ten ruch toho velkoměsta, aby ty pejsci pak zvládali, až budou sloužit s tím nevidomým. 这间监狱自2017年开始用，总共有800位犯人，因为定定甲狗做伙，受刑人就讲。 这寡动物就敢若兄弟共款，因为毒品交易甲人口贩卖被判刑的这个受刑人讲，照顾这寡动物可以为晓负责任。Péče o toho psa nám přináší hlavně radost, samozřejmě radost toho, že tady nejsme sami, že tady někoho máme, protože ve výkonu trestu jsou lidi, s kterými prostě třeba byste nechtěl být, ale musíte se s nima stýkat. A tady se psem byste chtěl být vždycky, že jo? 伫咧捷克，刑期满放菜受刑人，搁在犯罪比例是70%，不过这间监狱才17.2%。到目前，因成功训练出来导盲狗总共有12只。公司新闻沈乐培编辑。